Tady čau z Lukáš a vítám vás u dnešního videa lidi a dneska nás čekají, dneska bych chtěl stihnout do večera vám uploadnout dvě videjka. Jedna by byl unboxing na dále na Nestle boxík, nebo co to v tom je. Já předtím jsme měli jojo, teď budeme mít od Nestle, i když ono Nestle vlastně vyrábí, je vlastně taky jojo a tak dále, takže vlastně to bude na další, takové, na další boxy se sladkostima. Tentokrát ne Cornut, ale normálně taková nádoba. A zase cena jinak lidí je 150 Kč, takže super. A to, co v tom je, se zase vyplatí, protože jsem to tak nějak počítal. Máte tam bombary, deli, kokos a tak dále. Když to spočítám, tak to máte, je tam toho celkem 10. 21 kousku věci asi, 21 věci zhruba. Když já to spočítám, 3, 5, 10, 18, 25 asi věcí lidí v tom je a to je zhruba tak po 10 korun, takže 250 korun, to znamená, že máte úsporu rovnou 100 korun, takže určitě se na tohle dneska můžete, na tohle videjko můžete těšit. Tak bychom měli stihnout už konečně ten led, to dělá, protože potřebuji rábit fakt ten led, už protože bez ledu jsem háji a bez ledu nemůžu dělat mojito, bych mohl točit video na mojito a pak tu máme pudding. A kouzelná brčka, který dávám k soutěži. A pak tu máme i soutěž lidí, ale doufám, že už stihnem. Protože by to mělo být dvo energetiák asi. Ale uvidíme. Takže tak, a já teď bych chtěl začít dělat ty videjka, a ještě musíme vyrazit ven lidi na houby, takže hodně práce, no. No nic, já se nám rozloučíme za tohle videí, by už hoďte like, jestli na kanál dejte, bez dětě lajkujte a čau, další videa.